Víme chvíle u monitorů a obrazovek internetové televize Cesty k sobě. Naším dnešním hostem, zácným hostem, je člověk, kdybych měl vyjmenovat tituly, tak to budeme hodně dlouho, lékař, profesor, primář, profesor na jevu, primář na jevu, majitel polikliniky na národní třídě, vinář, jak jsem se dozvěděl. A hlavně člověk, kterého taky zajímá, co se děje kolem něho a e, snaží se to ovlivnit k, těm, k tomu lepšímu. Pan doktor Stránský. Dobrý den. To jsem vůbec neinformoval ne o vašich předcích, protože jste vlastně ze slavné rodiny stránských, od Adolfa přes Jana Jaroslava. A první otázka zní: Je to těžké být členem této slavné rodiny? Svým způsobem ano, poněvadž ta genetika je mocná čarodejnice. A já jsem vyrostl v trošku deformovaném prostředí, v tom smyslu, že jsem se narodil ve Spojených státech, což není deformované, ale můj otec, jeho otec a vlastně celá československá ankláva tehdy patřili do skupiny lidí, spíš uprchlíků, kteří utekli před komunismem a reprezentovali elitu národa. Byli to lidi jako Ferdinand Perotka, se kterým jsem vlastně pravidelně se scházel. To byl můj v uvozovkách streets, pak tam byl Pavel Tigrid a další a další. A tato rodina, tyto lidé ve mně vlastně vybudovali obrovský československý patriotismus. Takže když se stalo, co se stalo tady v roce 89, takže to bylo na mě, abych sem přišel a pokusil se navázat na ty tradice té rodiny, což se mi podařilo aspoň v jedné věci, že jsme pár kulturních památek jako topičů v dům dali do pořádku a že jsem znovu začal vydávat a stále vydávám časopis Přítomnost, její šéf redaktorem byl Ferdinand Peroutka a vydavatelem byl můj dědeček Jaroslav Stránský. Takže je to takový jakýsi ortel a samozřejmě všichni víme, že tehdy to nebylo lehký vůbec začít s čímkoliv hlavně poctivě, ale naštěstí dneska už myslím si, že jsme za vodou a snažíme se dělat prostě dobré věci a a teď v té neurologii je taky hodně co dělat, takže... Mám to plné ruce. Takže vy jste specializací neurolog. Ano. Tedy pro lidi, kteří se nezabývají medicínou, člověk, který se zabývá hlavně mozkem a nervy. Ano, mozek a nervový systém a i svaly. Slyšel jsem v jednom rozhovoru, to mě fascinovalo, jak už dneska i pomocí techniky máte zmapované ty zóny v tom mozku, a dokonce se dá říct, kdo je potenciálně nevěrný, kdo má třeba oblíbenou barvu. Je to tak? Je to tak. Jo. E, myslíte, že ten vývoj bude pokračovat, že postupně v těch místech v mozku získáme další informace o nás? Určitě. Já si myslím, že ta neurologie, a ne, že si to myslíme, ale myslím si, že ono to tak je, je právě ta disciplina, která nás nejvíc naučí nebo odpoví na tu otázku, co to znamená být člověkem. Poněvadž mozek jsme my. Dostáváme se teď k otázkám přes tu neurologii, kde začínáme definovat zajímavé principy nebo otázky, jako co to je svobodná vůle, co to je vědomí, co se stane s naším vědomím, třeba i při umírání nebo dokonce možná i po něm. To už je samozřejmě trošku teoretický, ale už je to založené na určitých principech neurověd a spojení s kvantovou mechanikou a relativitou. už je to docela komplikovaný, takže ani já tomu pořádně nerozumím, ale rozhodně je důležité si uvědomit to, co jsem teď řekl, že prostě mozek jsme my. Tady neexistuje nějaká pára v naší hlavě, na základě které prostě libovolně rozhodujeme, ale všechno, co se děje v naší hlavě, se děje na základě předchozího rozhodování a na základě anatomie a na základě neurochemických spojů, který se taky tvoří na základě zkušeností, na základě určitých neurochemických faktorů a tak dále. A to se všechno dá čím dál tím víc zmapovat. Možná jste to viděl, on to je docela známý, známá přednáška americké vaší kolegyně, Jill Wall Taylor. jako ve Spojených státech je to teda velká celebrita. A ona právě zažila to, když dostala a uvědomila si, že má mozkou mrtvici, tak zavolala sláva, konečně to mohu poznat zevnitř. A když se teda zablokovala ta mužská levá hemisféra a ona tam docela popisuje ty stavy, v podstatě jako by ten mozek byl procesor. Dva, jeden normální a druhý grafický, jako paralelní, sériový. No, ona popisuje to, co už dávno víme, a to je, že vlastně mozek je obrovská skládačka, která vlastně funguje na základě různých součástí, podobně jako funguje automobilový motor třeba. Je. A když je to prostě pěkně laděný a když to má dobrého řidiče, tak to jede určitým způsobem, má to různé možnosti. A když nějaká část toho motoru nefunguje nebo ten řidič nefunguje dobře, tak se stanou určité docela předvídatelné věci. Ještě bych se dál ptal na nějakého vašeho kolegu, sice to byl psychiatr, eh, grof. Co říkáte? Na jeho experimenty. Teď mě musíte pomoci, poněvadž těch on, experimentů je víc. On s tím LSD vlastně ovlivňoval ty vědomí na tyhle. To stejný, my v neurovědách získáváme informace převážně na základě toho, a hlavně na začátku, že vlastně pacienti buď o něco přišli, třeba ten první případ, že máme menší mrtvici. Mhm. Uděláme pak pitvu, vidíme, která část mozku vlastně odešla a porovnáme to s tou funkcí, která odešla. A nebo vlastně ten mozek nějakým způsobem stimulujeme nějakým, nějakou látkou nebo něčím a víme, na, které části, na kterých částí tě, toho mozku to funguje. A studujeme i ty neurochemické změny a pak se zeptáme těch pacientů vlastně, co cítí, co vidí, nebo ty pacienti nám to přímo říkají. Některé látky utlačují, některé látky zase uvolňují. Je to trošku i složitý, že některé látky vlastně utlačují takzvané inhibice, třeba i alkohol. Mm -hmm. Proto jo. Lidi, když pijou alkohol, tak mají takzvanou disinhibici. Nám se samozřejmě líbí ty lidi, kteří... Pokud toho mají trošku moc, takže jsou veselí, ale pak jsou i takoví ty lidi, kteří jsou zlí a dokážou být nepříčetní a tak dál. A na základě toho prostě víme, na kterých části nejen ta látka působí, ale co dělá ten zbytek toho mozku, když není regulován. Tak to jsou taky velice zajímavé studie. No vidíte, to by určitě hodně lidí zajímalo, proč někdo má jednou veselou opičku, po druhé Takovou agresivně. Z pravidla hry většinou ta opička je stejná u jednoho a stejného člověka. Ale a ne, ne pořád, ne konzistentně a to souvisí s tím e, takzvaným citovým milieu, nebo vlastně tím momentálním stavem, ve kterém se ten člověk nachází, když ho potkalo spoustu věcí a máte třeba sníženou e, sníženou prahu proti stresu, tak může třeba přetést a Dřív byl vždycky veselý a, a teď začne být prostě morozný. Ale většinou je to u, u, u každého člověka poměrně stejné. Uh, takže uh, to zajímavé je, že když lidi tvrdí, já, zase, já jsem za to nemohl nebo já za to nemůžu, já jsem měl toho trošku moc. Ne. ne. Z pohledu neurologa jsme odkryli uh, další vrstvu, která tam prostě je vy jste si to nevymyslel, tak to tam prostě ve vás je, ale jsou tam určitý brzdy a inhibiční mechanismy, které fungují normálně, ale ten alkohol je prostě dal stranu a to tam taky je. Tak je to třeba, tam, je to třeba prostě tohle z toho uznat. Obecně jsem řekl něco strašného, ale prostě je to asi tak. Tak musí se s tím diváci smířit. Tak, tak to je. To neznamená, že děláme něco dobrýho nebo špatného, ale prostě ne, žádný alibismus, prosím pěkně, jako ta hospoda, může být velmi nebezpečná. Tak. Eh, obecně, obecně drogy dá se eh, podle té mapy mozku zjistit třeba, že někdo má větší dispozice pro třeba závislost na drogách, někdo pro závislost na automatech, někdo na sázení. Dá se to? Dá se to. Uh, ty drogy uh, se můžou jeden, jeden od druhého lišit a, a hlavně, co je zajímavé, je to gamblerství. Tam, tam jsou určitý takový vzory podle toho, co se rozsvítí v které části mozku a abych prostě to přiblížil tady divákům, tak tyhle ty výzkumy se dělají převážně tak, že vybereme to, na co se chceme ptát nebo nějakou kvalitu, kterou chceme vyvolat nebo cokoliv, Víme, jak mozek vypadá, a zároveň víme, které části mozku regulují co. A vybereme nějakou látku, která jde právě do té části toho mozku, která reguluje tu či onu věc. Tu látku aplikujeme do žíly a strčíme pacienta do tunelu. A pak mu ukážeme karty, nebo barvu, nebo přečteme mu něco nebo zeptáme se ho na něco a podíváme se, na které části mozku a kolik se kde rozsvítí a podle toho prostě zjišťujeme, kde myšlenky začínají, kterou cestou putují, co je ovlivňuje a jestli je jich moc nebo málo a podle toho určujeme ty sklony. Tato technika se jmenuje funkční magnetická rezonance. A magnetická rezonance je ten tunel, do kterého toho člověka dáme. Takže v tom kamberství je to docela jasný, tam, tam prostě už máme takový pattern, tomu říkáme takový vzory, kde můžeme poznat, že tento člověk a ne tento člověk má větší sklon k tomu, aby se choval takhle a ne takhle. To ovšem není nějak laciná záležitost, takže ještě běžně komerčně to asi nebude dostupné. Běžně komerčně to není dostupné, ale už se to používá hodně jako na, na fakultních nemocnicích, hlavně v psychiatrii a v neuropsychiatrii. Je zajímavý, že když si ta psychiatrie a to neurologie vlastně se učili úplně vedle sebe nebo mimo, jako každý zvlášť, zvlášť pak, se, pak se spojili, pak se oddělili a teď se zase spojují. Teď my neurologové říkáme trošku pejorativně, že psychiatrie je pouze nevynalezená neurologie. Ale něco na tom prostě je. Každý dobrý psychiatr umí hodně neurologie a každý dobrý neurolog umí hodně psychiatrie. Tak já myslím, že psychiatři v Česku mají dobrou pověst, dobrou tradici, ať už to byl profesor Vondráček, že jo, ty slavné knížky dvě, které vyšly. Takže hmm, proč ne, že jo? Co se týče tady toho souboje, ještě bych řekl, že tam ještě k tím závistě pokoukují psychologové, k těm psychiatrům. A obojí se pro o biofeedback. Používáte biofeedback ve své? Svůj... Používám. Dost často, hlavně co se týče chronických bolestí, hlavně co se týče migrén, tam to má prokazatelně efektivní roli, hlavně u žen. Problém je, že ne každý to umí dělat dobře, ale biofeedback je víceméně technika, při které se aplikuje něco, co, dejme tomu, v případě bolesti hlavy, měří tenzi svalstva. Je to nějaký elektrod, který je třeba napojen na mašinu, která dělá randál a když naplete ten sval jenom pro diváky, tak to dělá větší randál a pacient se prostě naučí interpretovat vlastní signály v té počáteční fázi té migrény a pak hned přejít na nějaké relaxační terapie aby si to svalstvo uvolnil, aby zabránil té řetězové reakci, která pak přijde a vede k té migréně. Já právě jsem když pro zemoc, jsem si udělal nějaký kurz a vedl tam jsem psychiatr to vedl. A tam třeba chodili děti, které měly ADHD a byli napojeni na snímač, byl tam počítač a oni třeba na začátku tam byl lyžař a měli je slalom, že jo. Když tam byli poprvé, tak šup, sjel to rovně. A právě tím tréninkem toho mozku, nebo pro mě lajka, začal pak jezdit Chodili tam manažeři na trénink, že chodili tam vysokoškoláci, že se jim líp učí. Či jde mozek trénovat takhle? Mozek si jenom trénuje celý život. Já. Takže může to fungovat takhle. Ten, to ADH, že, že se dá takhle biofeedbackem tomu pomoct? Tohle, já neznám toho ližaře ani tuhle techniku, ale spíš se tomu říká behaviorální terapie, Je. kde vlastně prochází něčím podobným, že se naučí odložit odměny, rozparcelovat určitý úkoly, mm -hmm. poněvadž většina těch pacientů cítí, že by to mohlo být jinak a cítí určitou frustraci. Takže jsou to dobří pacienti v tom smyslu, že když něco poznají, tak se tomu nebrání, aby toho poznali víc. No, zkusím položit další těžkou otázku, která aspoň pro mě pro možná, možná byla lehká odpověď. že poslední dobou jsme svědky epidemie, ať už je to autizmu nebo ADHD, že dřív byly třeba jedna 10 tisícům, autistické dítě dneska je k padesáti. Čím to může být? Velice dobrá otázka. Bez sporu je to působeno tím, že to hledáme víc. Je to v uvozovkách výskyt moderní civilizace a my v medicíně víme, že když hledáme tu či onu nemoc, tak najednou ten výskyt se prostě strojnásobí nebo stonásobí. Jo. E, takže nikdo nemůže se stoprocentní jistotou e, říci, že ADHD nebo autizmu bylo víc nebo méně před 150 nebo 200 lety. Teď, kdy se to řešilo jinak, že prostě ten žák se potrestal, dal se do koutu nebo dal se mimo společnost nebo já nevím, a jelo se dál. E, na druhé straně dnešní společnost je posedla Uh, uh, určitým perfekcionismem honění určitých mantinelů a standardů, které souvisí s určitou představou, uh, do které musí zapadat většina lidí. Uh, je tady i kultura nárokování, že každý má právo na všechno. Tak je tam taková introspekce, která je pozitivní a i negativní. Uh, zároveň bez zesporu uh, z druhé strany přichází spoustu látek chemických, radioaktivních, civilizačních, abych to takhle řekl, no. prostě, který vidíme, nevidíme, slyšíme, neslyšíme a ty mohou mít taky vliv na formaci spojů v mozku, poněvadž všechny tyhle ty nemoce nejsou spjaté s žádnou anatomickou změnou. To znamená, že jestli na rozdíl od jiných nemocích já vás dám do té rezonance a udělám jen ten obrázek, tak váš mozek vypadá víceméně stejný jako u každého jiného. Musím tam stříknout nějakou tu látku nebo udělat velice sofistikované měření a všechno to to souvisí s tím, že vlastně v určitý fázi vývoje toho mozku určitý centra se prostě neurochemicky nepropojí přesně tak, jak se mají. A, a teď my hledáme jako e, to procento, co může agro a co může prostě za to, že, že prostě ta, ta, to, to, to koneční svaření jakoby těch základních komunikačních yeah. tras se neúplně podaří. Nemá na to vliv v podstatě na tady výskyty těchto určitých poruch i nadužívání moderní výpočetní techniky a elektroniky obecně? Co se týče autismu, pravděpodobně ne. To už spíš je vrozený. Co se týče ADHD, absolutně bez zesporu. To je prokázaný, že může to vyvolat to ADHD, které je trošku v podhoubí, anebo ho prostě rozhodně zhorší, poněvadž ten člověk se dostane do světa, který je plochý, ve kterém nefungují normální regulační mechanizmy, poněvadž ten počítač není člověk, není to biologický, je to plochý svět. A většinou tyhle ty lidi nepoužívají ten počítač, aby se naučili víc v Karlu čtvrtým, ale aby si hráli nějaké hry nebo dělali něco, co bliká, co prostě svítí, a kde je ten okamžitý feedback, nebo ještě to nejhorší ze všech je, že jsou na sociálních sítích, co je cesta do pekla a tam prostě do toho koukají od rána do večera a i spí s tím počítačem a nemají prostě vybalancovaný život, takže ta patologie běží dál. Možná je to vlastně bude takový téměř rezonanční efekt, protože lidi používají tady ty techniky. Čím víc je používají, tím víc jsou sami. A čím víc jsou sami, tím chtějí víc používat ty techniky, že jo? Ano. Takže to je jako jedno docela... To začarovaný kruh. Začarovaný kruh. Řekl jste v jednom rozhovoru, že generace našich dětí je méně šťastná jako my jsme byli. A naši předkové, že byli šťastnější jako my. Je to taky tou technikou nebo je to převážně, Je to převážně tou technikou a tím stylem, poněvadž dneska parametry štěstí jsou deformované, než byly během posledních 150 tisíc let. Což nemusí být špatný nebo dobrý, ale prostě je to tak, ale nejsou jasný. Před, v minulém století Moje rodiče třeba řešili to, jestli půjdou nebo nepůjdou do plynové komory. A, a moje děti řešili to, jestli dostanou nebo nedostanou nový iPhone. Ale poněvadž ten mozek potřebuje rozhodovat na základě porovnání a k tomu porovnání musí přidělit nějaký citový koeficient, takže to rozhodování o tom iPhoneu může být stejně tak důležitý v úvozovkách a stresový, jako to rozhodování, mm. do které fronty půjdu v tom koncentračním táboře. To je, to, je, prostě, to není ironie, je to prostě je. takhle funguje ten mozek, to je na něm strašně zajímavý. A dneska prožíváme vlastně třetí generaci absolutního blaha, což je taky úplně nepřirozený. Dřív tady vždycky byly nějaké, když ne světové války, tak nějaké konflikty a vždycky jsme měli prostě jasné parametry. Někdo nebo něco nás skutečně, skutečně hrozil. A i když tady máme globální oteplování nebo nedostatek vody, nebo to, co se teď děje s, s tím virem, to jsou hrozby, které jsou prostě někde jinde, tak jsme vkladli důraz na to, že budeme patřit do nějaké skupiny a naše účast bude podmíněna tomu, jak moc nebo málo jsme in v rámci používání technologie. Takže když nemáme mobilní telefon, tak jsme divný. A mobilní telefony vlastně v České republice vlastně poprvé dorazily v roce 1993 nebo 1996. Jo? Předtím byl ten černý telefon na zdi nebo takový yeah. ten box. A takhle to bylo posledních 50 nebo 60 let a pak byl ještě ten lens, ten, kde to bylo takhle a pak předtím nebylo nic. Jo? Teď, když řeknete 20-letému člověku, že že mobilní telefony neexistovaly, internet neexistoval, e-mail neexistoval. Aha. Oni si vůbec nedokážou představit, jaký ten svět, ve kterém třeba my dva jsme vyrostli, a naše generace a ty starší generace vůbec, jaký byl. Ja. Takže to úplně, úplně jiné období od toho roku 2000. Úplně jiné. No to pro aspoň ty začátky, jak ty mobilní telefony, to byla velká bedna. Většinou ten... Anténa. By měl ano. to žluté jako bílé ponožky a ten jeho asistent mu vlekl ten mobil. Ano. A jeden telefonát stál třeba 500. No. Ano. ano. A, a vydrželo to asi 30, 30 minut maximálně, než se, ano. se to muselo nabít. Zase. Ano. To byla ještě v podstatě analogová technika. No. Takže tak v podstatě ten vývoj jde opravdu tak neuvěřitelně eh, rychle dopředu, že mi řekl, že. Eh, my jsme měli časově v celku jasné, jako moje generace, že jsme věděli, odsaď po byla ta válka, odsaď byla první republika, tady bylo tohle. A dnešní generace, protože čas je nějak rychlý a ta technika se vyvíjí, ty informace, se šíleně množí, že spousta že oni už ani časově se neumí zařadit. Jo? teď ukazovali v televizi, se ptali studentů gymnázia, nevěděli, co je 1918, 38, co bylo 48, jako by to byl nějaký právěk Jo? No, ale oni zase ví, kde to najít a to jim stačí. Ale zeptejte se jich, aby o tom napsali jednu větu, která má 25 slov. A to nedovedou. Poněvadž jsou zvyklí mezi sebou komunikovat, pokud stráví čas na těch sociálních sítích, tak, jak Textujou a tak, jak používají tu technologii. Yeah. A pro ně čas neexistuje. To je to zajímavé. Yeah. Pro nás existuje čas, poněvadž ještě respektujeme dějiny, poněvadž pro mě třeba je to velice akutní věc, ještě do dneška je, je čas prostě po druhé světové válce, během komunismu, po komunismu, transformační období a po roce 2000. Já to yeah. mám jasně rozdělený z různých důvodů. Já si myslím, že prostě pro mladé lidi ten čas existuje ráno, odpoledne, večer. Jo. Jo. A tím to končí, poněvadž oni to nepotřebují oddělit jinak. Jo. Tak opravdu se to sploštilo pro ně. Samozřejmě, jaký to má vliv tady tento životní styl na ten mozek? Moc dobrý ne. Veškeré studie, se kterými já se zabývám, víceméně potvrzují, že stoupá úzkost a stoupá deprese. V určitých výzkumech se potvrzuje, že klesá IQ a to nejzajímavější je, že výsledky na standardizovaných testech ve všech zemích, nejenom v naší zemi, prostě klesají. Učí se stejná věc, stejný učitel a tak dále, ale ta mládež prostě, buď to učíme úplně špatně a jinak, najednou z ničeho nic, ale prostě ta mládež prostě se učí hůř. A je to na základě toho, že mozek střebává informace na základě toho, jak je dostává. Takže když my budeme si vyměňovat informace na základě krátkých soundbytů bez diskuse a nebudeme mít kulatou debatu eh, kolem toho, eh, tak budeme přemýšlet a odpovídat takhle. Hmm. Když tady bude šest lidí a jeden mě bude tvrdě oponovat, druhý bude souhlasit, třetí a tak dále, tak zase budu schopen přemýšlet a uvažovat úplně jiným směrem, co se týče mých neuroanatomických spojů, poněvadž je vytvořím jinak a jinde, než ten člověk, který je nevytvoří. A to je to vysvětlení kolem té moderní technologie a kolem těch výsledcích, že ta moderní technologie. Dělá úžasné věci. Samozřejmě já nemluvím hmm. o tom výzkumu a tak dále, mluvím o té mezilidské komunikaci, hmm. ale tam nás samozřejmě nutí anatomicky se přizpůsobit, neuroanatomicky, aniž bychom to věděli, se přizpůsobit k té technologii. Takže zajímavá otázka pro mě, a ta nejdůležitější je, ne jestli počítač jeden den bude umět přemýšlet jako člověk, ale jestli člověk jeden den bude. Umět přemýšlet jinak než počítač. To už zní skoro jako čer, čer, hodně černé myšlenky. Jo. Ale určitě jste viděl film Ona, myslím, Hera, se to jmenovalo? Slyšel, to viděl. Já se moc na filmy nekoukám. No, nezlobte si. Mě to já jsem, to já jsem dostal, <laughs> abych se na to koukl, protože jako bol, z toho oboru informatiky. A opravdu ten ten vývoj je už i ty... Ono, jak vím, jak se zamiluje do toho. Jo, ale... Jo. Ano. No, ale už i byl, myslím, jeden film, nebo dokonce televizní hra, že byly tak dokonale vyrobené robotky, že ty robotky vypadaly opravdu jak dokonalá žena. Nádherná všechno, přemša. Ano, ano. A teď ten muž byl rozvedený, tak můj kamarádi dali, aby měl doma s kým si povídat. A on se přistihl, že se zamiloval do stroje. Že? No, ano, já jsem jako střípek toho filmu viděl, poněvadž to mě stačilo, ale to je film. Ale není to film, to co se děje, já zase nebudu pulvární a neřeknu, si, neřeknu, že se to děje v každé domácnosti, ale schopnost navázat solidní vztah v rámci toho tempa dneska je skutečně ohroženo více a více lidí stráví čas před tou obrazovkou. Třeba v Japonsku eh, prokazatelně 10 až možná 15% mužů radši žijou s nějakou panenkou. Yeah. Se kterou mají prostě vzpomenutím všechno. Eh, teď jsem viděl eh, nějaký bulletin, eh, dokumentární film, taky myslím si, že to bylo v Japonsku nebo v nějaké asijské zemi, kde neměli dostatek knězů nebo mnichů, a takže vyrobili dokonalého kněze, který prostě šel a kázal. A, a, prošel normální indoktrinací, že mu prostě dávali nějaké ty věci přes hlavu a tak dála požehnání a kolem něj byli prostě lidi, živí, živí lidé a prostě k tomu robotovi se chovali jako k jednomu z nich a on pak vyrazil do terénu po kolečkách a začal prostě někde v ně, na nějaký vesnici kázat a ty lidi ho brali. To je příšerný. To je, tohle pro mě je začátek konce. Ano. To bude pokračovat, pak začne ještě hledat To bude nějaký vylepšený typ. No. Já si myslím, že jako kdyby to udělali s politikem, tak by mě to nevadilo. Poč, tam by možná byla nějaká konzistence, ale jako dělat to na této úrovni, tak to nevím, no. No děs. Yes. Ale když jsme u té politiky, vy jste člověk činorody, který se zajímá o to, co se děje, není pasivní a snaží se to kolem sebe, co se děje, ovlivňovat. Že? Snažím. Jsem jste, tam. Jste kandidoval, už... myslím, že jste. Já jsem dělal zastupitele městské části na Praze a tam se mě podařilo, pokud to smím říct, docela dobrá věc, že jsem inicioval a realizoval přes soutěž a s podporou radnice pomník Milady Horákové přímo ve sněmovní ulici v Praze, takže všichni ty komunisti musí jít pěšky kolem toho pomníku, než jdou do práce a to si hmm. myslím, že je velice dobrá věc. Jo, to byla velmi statečná žena. Ale to je právě ta otázka. Proč víc lidí, kteří jsou šikovní, schopní, čestní, nejdou do politiky, proč tam nachávají prostor pro ty loupežníky. Poněvadž nejsou volitelní. Poněvadž máme všechno, co potřebujeme. A jediný člověk, který může dneska být zvolen, je bavič. Nám nechybí nic. Žijeme díl, máme přístup úplně ke všemu, i přes koronavír se nám nedaří. Hůř bude se nám dařit hůř, prosím, nechci trivializovat tady došlo k obrovským ekonomickým dopadům, negativním dopadům a tak dále, ale když to vezmeme z odstupu, žijeme prostě obecně v éře prosperity a aby nějaký politik se postavil na židli a říkal, chci vrátit ideály první republiky, nebo chci se bavit o redistribuci, nebo chci, aby jsme se chovali k sobě víc lidově, nedořekne tu větu, poněvadž není to prostě populární, neosloví to e, toho průměrného voliče, který e, mu to nestačí. Navíc na druhé straně lidský mozek je e, stanoven tak, že, jak jsem řekl, že potřebuje neustále porovnávat. A když to, to rozdíl toho porovnávání není dramatický, no. tak ho to nezaujme. Ale když někdo přijde a řekne, imigranti nás hrozí, e, hrozí nás koronavír, hrozí nás to, hrozí nás tamto, musíme Čínu a ne Rusko, musíme Rusko, ne Čínu, tak prostě tvoří tu polarizaci a člověk prostě zbystří. Pro něvač vytvoří se umělá krize, která nebo neúplně umělá, ale prostě amplifikuje se něco a už to jede a to je ten člověk, který dostane ty hlasy. Ono je takové i smutné, že tady v takovém tom, řekněme, mírovém období je příležitost pro ty podrštašky a ty e, salony politiky, než pro ty osobnosti, které se vynoří v době krize, ať už to byl Churchill třeba, že De Gaulle. Jo. Takže asi není doba pro silné osobnosti v politice. Já si myslím, že to doba je, ta potřeba určitě je, potřeba. ale bohužel propadáváme do té oblasti té technologie a toho blaha a toho opomíjení Těch základních přílivů a odlivů a priorit života, a dle mého názoru, sparáváme do kultury nárokování. Já prostě mám nárok na to, abych mohl mít práci pořád. Hm. Diskutabilní. Mám nárok na to, abych, abych měl dvě dovolené do roka. To nevím. Chci jít do Chorvatska. No. Mí rodiče nikdy nebyli v Chorvatsku. A tak dále. Jo? Ta, ten standard se prostě neustále zvyšuje a třeba až bude po této současné krizi s tím věrem, tak bude zajímavý sledovat tu debatu, co vlastně jsme si od toho odnesli v tom dobrém na jedné straně a na druhé straně, kdo a jak nás budou tlačit, abychom v uvozovkách dohonili za každou cenu to, co jsme měli, nebo tam, kde jsme byli. Teď se prostě honí ty čísla. Jo, a já se sadím, že u každé firmy, kterou to nepoložilo, tam prostě ta první diskuse bude. Tak jo, dámy a pánové, jak dohoníme ten graf, který pro nás šel takhle a teď šel dolů, a my musíme se přeci dostat sem. Tam vůbec nebude jakákoliv Je. diskuse o takzvaném rebranding nebo o, o tom, jako co jsme se poučili, jako možná, že bude, ale myslím si, že pořád ty čísla. A ten začarovaný kruh prostě bude pokračovat dál. A není náhodou příčinou, v podstatě si myslím, že za, ta, bych řekl, ta západní Evropa nebo Evropská unie, ta krize v tom, že jsou ty nároky větší než ty povinnosti, a že ty nůžky se rozevírají, že zvlášť ti mladí chtějí víc těch práv a méně těch povinností? Teď jste to řekl za mě perfektně, ano. <laughs> Velím si sám. Máte zkušenosti ze Spojených států, mohl byste, i když vím, že je to neporovnatelné, přeci jenom trošku porovnat? Spojené státy dneska čím dál tím víc splývají jako s, ostat... jako s tím západním světem. Je to úžasná země, která mě dala všechno e... a... Vždycky je reprezentovala a hlavně teď reprezentuje, myslím si, všechno to nejlepší i to nejhorší, co prostě dokážeme vymyslet. Mm -hmm. Rozhodně, myslím si, vedou v té kultuře nárokování, kde pro mě třeba ta praxe medicíny je téměř úplně neudržitelná už ve Spojených státech na základě toho, že musím tam dělat defensivní medicínu a plnit neskutečné regulace a byrokracie a tak dále, což mi vlastně nutilo už tenhle, ten rok jenom přednášet a už, už neléčit tam pacienty. Je to velice bohatá země, ale myslím si, že už ztratila a ztrácí svoji cestu. Musím se přiznat, že se mě žije líp tady v Evropě, i když my jsme trošku takový jakoby alibističtější, jo. ale pořád si uvědomujeme možná ty dějiny a máme trošku takový přirozenější přístup k těm věcem. Tady mě vadí ta byrokracie, hlavně v české zemi, v naší zemi tady, že prostě když chci něco založit nebo něco, tak jsou tady určitý regulace a moje oblíbené heslo tady v Čechách je, my to děláme tady takhle, ale to bylo to, to prostě naše malé fuvozovka s proměnutím češství. Pořád jsme v určitém smyslu pupek světa a v některých věcích jsme. My jsme zase velice dobrý a, a já osobně jsem přesvědčen, že máme obrovské srdce jako národ, že v té Evropě jsme výjimeční v tom, ne, že jiné země to nemají, ale že prostě máme to srdce, ale je to hodně zakomplexované srdce vůči těm dějinám. Yeah, yeah. Ty američané jsou prostě velice transparentní, to, co vidíte, je to, co to dostanete, je to prostě how are you a, a, a jsou velice ochotní. A je pravda, že v Americe můžu zvednout telefon a zatelefonovat 10 lidem. Víte, já říkám zvednout, ještě pořád místo. Yeah. <laughs> a vyřídím si deset věcí za 10 minut, kdež to tady pořád to mnohokrát nejde. Takže všude něco dobrý a všude něco méně dobrý. Já jsem myslel i to, jak vlastně u nás je ta společnost rozdělená, že neodmítají poslouchat argumenty druhé strany, i v těch státech je to tam, myslím, rozdělené. Že? No, když máte blaho, tak nastoupí populisty. Jo. Yeah. Pokud máte politiku. A ta politika je strašně nešťastná na obou stranách oceánu na základě volebního systému. ten je, jaké je, ale suma sumárum se volí na základě toho, že prostě to rozděluje tu společnost. A pak ten populista pokračuje dál v tom programu samozřejmě a aby zůstal u moci, tak tvoří další a další umělé krize. Kvůli ničemu. A to tu společnost rozdělí. Místo, aby někdo hladil tu společnost. A tady je obrovský prostor v této zemi. Hlavně, aby prezident sjednocoval národ a vysvětloval nám, že vlastně je nás míň občanů, než je v Londýně nebo v New Yorku že patříme do jedné rodiny, že nemáme se mezi sebou rozdělovat a jeden na druhýho nadávat. A myslím si, že nemyslím, já jsem o tom absolutně přesvědčen, že, že psychologicky by nám to strašně pomohlo, kdybychom měli uh, prezidenta, který by to dnes to dělal. Uh, že, by, že by, nás uklidnil a ještě by nás posílil, poněvadž my máme obrovský sklon přes ty dějiny být velice obezřetný a alibistický a a pustit se do sebe vůči absolutně ničemu. A je to zbytečný. A držet se u moci přes posilování těchto mechanismů není dobré. Mluvil jste občas o vědomí. Teď dokonce, myslím, předevčírem v tisku probilo, že v Německu se dělá pokus dobrovolníky, desítky dobrovolníků že jim stříknou látku, navodím klinickou smrt. Po 18 minutách z krve odfiltrují tuto látku, že má nějaký speciální přístroj pro rychlou resuscitaci a zkoumají, co se teda děje v období té klinické smrti. To si absolutně nedovedu představit. To, je bych to bych š... se strašně rád o tom dozvěděl víc. To je naprosto nebezpečný a pra asi pravděpodobně neetický. Je, je, no, tak ale říkám, máme tady Moodyho, že ten život po životě. Co vy chápete pod tím vědomím? Je to produkt mozku? Teď se dostáváme do velice zajímavé a od uh, věci. Na jedné straně víme, že vědomí je konstrukce. To znamená, že máme žížalu a svým způsobem ta žížala má nějaké vědomí. Když do ní prostě strčíte v špendlík, tak prostě nějakým způsobem reaguje a asi tam musí být nějaký vědomí v určitém smyslu. U lidí je poměrně snadné se bavit o koma, komatu, kde ten člověk skutečně nemá to vědomí, kde ho no. šťouchnete a prostě nic se neděje. a, a a, tím, že reaguje nějakým způsobem. A tam víme, že pokud je život, ale ten, pokud je naživu a ten člověk ale nereaguje, tak určité části mozku fungují a to jsou ty nejstarší a ty nejhlubší v tom kmenu. A ty jsou odpojený od těch vyšších struktur, doslova odpojený na základě nějaké nemoci nebo metabolického šoku nebo něco takového aby vlastně ta nejstarší část, ta s proměnutím žížala, si nemohla napojit na, na tu část, která si pamatuje, co, pamatuje, co jste koupili včera v obchodě. A, a když, se to, když se to napojí, tak to začne fungovat jako celek a ten člověk začne reagovat víc a víc. Pak se ale otáčíme list a dostáváme se k otázkám, co vlastně aktivuje vůbec myšlenkové impulzy. Tu otázku dáme stranou a podíváme se na to, že každá buňka ve, v našich tělech a ve světě má sobě atomy a ty atomy mají ještě další částice, kterým se říká subatomické částice no. nebo kvantové částice. A ty jsou všude ve vesmíru a ty pracují na základě úplně jiných pravidel, které jsou pro nás velice těžko pochopitelné. Ale jedna z těch fenomen například je, že každá z těch malých částic, které jsou v těch atomech, má svého bratra nebo sestru někde ve vesmíru. Může to být vedle, nebo může to být milion kilometrů odsud, ale jsou prostě napojený přes proces, který se jmenuje entanglement, prostě spjatost. S tím, že když já změním rotaci nebo, nebo a aktivitu té jedné částky, ta druhá, aniž bychom věděli, jak se taky změní okamžitě. Takže je něco, jako je kozmické vědomí. To dáme sem. Třetí věc je, že každá z těchto částic nebo každý atom, který je v nás, tady byl od začátku vesmíru. Od té kostky, která vybuchla. To tady prostě je může se to proměnit do energie. A ta energie si může zase proměnit zpátky do toho atomu, ale nedá se to zničit. Takže my jsme tady vždycky byli, teď tady jsme v této formě, v takovém tom transitním kamionu, který nese naše břicho a mozek a tak dále, a pak tam zase se vrátíme do té formy bez diskuse, ze které jsme přišli, která svým způsobem přes tento mechanismus, který jsem tady naznačil, ty kvantové části, Neustále interaguje s tím, co je v naší hlavě. A pak do toho ještě hodíme to, jako poslední, abychom to ještě komplikovali víc, relativitu, která jednoduše říká od Einsteina, že čas vlastně neexistuje a pokud existuje, tak běží různým tempem podle rychlosti. A víme, že náš mozek někdy komunikuje, v hlavě komunikuje skoro rychlostí světla, což znamená, že čas běží v různých rychlostí. V našem mozku, v různých částí. Takže jsou třeba ty příklady, kde někdo řídí auto a najednou dostane smyk a vidí před sebou tu zeď, přežije to naštěstí, ale pak se probudí v nemocnici a řekne: Víte co, já jsem najednou se mi přehrál celý život. Předlotím. Ano, celá knihovna se mu přehrála, poněvadž jedna část mozku se odpojila od té druhé a začal ten knihovník prostě přehrávat všechno, co tam bylo. Takže čas začal běžet ve dvou různých tempech jo. v jedné a stejné hlavě. Že to jsou takové ty otázky, které mě zajímavý. zajímají. Jo, tady jsem šel na zkoušku, tak vždycky dostal to zpomalení v tom mozku. <laughs> můj zase vypnul, <laughs> takže. Ale jednou se mi stalo, že jsem právě, že jsem na zkoušku, jel jsem osobákem, byl jsem na přestupu a usnul jsem. A spal jsem na noze. A Vzbudila mě až u říkám, prosím, kdy je vlak, jde vlak na Brno. Ona říká, tamhle se rozjíždí. Já vyběhl z vlaku, podběl podchodem, vyběhl pod nahoru, ten vlak už jel docela rychle, tak jsem se běžel, jsem se chytil, otevřel jsem dveře, tím je pomohli vtáhnul dovnitř. A až jsem teprve byl vevnitř, tak jsem spadl, jsem nohy. Prostě tu, tu nohu jsem asi půl hodiny oživoval. A přesto když byla ta krize, to ona fungovala, běžela. Jo? Máme ty zády v tom mozku velké. To řídilo to vědomí, nebo? To řídilo to podvědomí, to už jsou ty velice primitivní reakce, které souvisí s tím kmenem, který jednoduše řečeno funguje všechno nebo nic. Já. To jsou ty záchranné mechanizmy, když někdo po vás třeba střílí a vy uděláte tohle, nebo chce vám udeřit a tak dále, tak se rekrutují obrovský neurochemikální trasy a změny, nebo obrovské uh -huh. změny, změny se dějí strašně rychle v těch klíčových částích mozku a ten mozek prostě zabere a pak zase se dostane do, do toho přirozeného stavu. Já bych řekl poslední kacřířskou otázku. My tuším využíváme mozek z 10-15%, jak teda, někdo třeba třeba i z 20. Co by se stalo, kdybychom využívali třeba z 80? My ho užíváme 100% pořád. To je laický mýtus, kdybychom neužívali určitý části mozku, tak by tam byla mrtvice a tím by to skončilo. My akorát nevíme o tom, že to užíváme. Ale ten mozek funguje jako jeden obrovský počítač, některé části. Při různých funkcích se užívají víc, některé se užívají míň, ale v elektrochemickém smyslu slova ten mozek prostě funguje jako jeden celek. Dobře, tak jinou kancliskou otázku. Ta, se, to, ta odpověď se vám nelíbila, já vím. Když bych vzal mozek jako ten materiál, to je ten hardware, mm -hmm. mohl bychom chápat vědomí jako ty Windowsy, ten operační systém? Ano. Takhle jsem o tom nikdy nepřemýšlel, ale ano, máme. To vědomí je skutečně struktura, která je nabalena na sebe a e, když dosáhne určité parametry a nahodí se jistič, tak prostě funguje vědomí e, tak, jak my si ho představujeme. Samozřejmě u té techniky bychom zůstali, že opravdu ten člověk napodoboval od pravěku sám sebe nejdřív tu palici jako tu ruku, že dneska v podstatě napodolet bude ten mozek, tak když děláte počítačové sítě, e, jsou i naše mozky v síti s druhými lidmi? Třeba z toho pít pokus, že no, že by byly v síti s druhými lidmi, to nejsou. E, může dojít k momentech, kde si to myslíme, kde prostě je neuvěřitelná synergie. E, a to na základě toho, co jsem řekl. E, ale prakticky už jsou výzkumy, kde lidi sedí v jiných místnostech a dokáží přes různé techniky na velice primitivní úrovni ovlivňovat rozhodování toho druhého člověka. Dejme tomu, že tam jsou tři lidi, a tady jsem já jo. a všichni tři prostě přemýšlí, jestli rozhodnu pro černou barvu nebo červenou barvu a soustředují se na to a používají se různý. Techniky měření a propagování těch impulzů, tak statisticky se to prostě prokazuje, že v určitých případech je to možné. No, ale musí se najít vhodní jedinci k tomu. Nikdy. Ještě je to v počáteční fázi samozřejmě. Ano. Ale já bych nechtěl, aby si lidi v kavárně u vedlejšího stolu rozhodovali o tom, o čem já přemýšlím. Zobtě, nebojte. Já doufám, že se tohle nikdy nikdo nenaučí. Ne, nebojte, oni koukej do mobilu. Ano, no. Tím víc bych nechtěl. Ale... Tak já bych moc poděkoval za nesmírně poutavé povídání. Popřál bych vám hodně úspěchu nejen v práci, ale i v té muzice, i v tom vynaření. Děkuji. Vše nejlepší. Tak děkujeme na sáno, na